Jak se vede, šéfe? Plnou rukám. Jasně. Omlouvám se za ty ceny, ale benzín jde furt nahoru. Časy jsou zlý, víte? Můžu pro vás udělat ještě něco? Díky. Dobrý.
Chcete zbraň nebo jen pár krabiček náboju? Můžu vám nabídnout ještě něco? He, bouchačka bez náboju není k ničemu. Naschle. Debilos.